Ježiš, to je ráno. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ježišmarja, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ježišmarja, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Snad se nic dneska nestane. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A co to se? Ježišmarja, co je? FBI, ježišmarja, tam musím jet. Tak to musím přestat. Tak nic, musím jet. Čau závisláci, čau závislačky, vítám vás do dalšího videa z LCPDFR. Máme tady voice AI cover na detektiva. A máme tady teda útok na FBI budovu, takže by se mohlo tady jednat o nějaký napadení, nebo přepadení, nebo breachování SWATu, nechci se překvapit. V momentální chvíli teda půjdeme mimo náš apartmán a půjdeme do tohohle zeleného krásného mýho fára. No a zajedeme na to místo, kde jsme teda řekli, že tam pojedeme. My to teda jako detektiva nemusíme vlastně ani hlásit, takže my prostě jenom pojedeme na to dané místo. Takže se teda dostaneme do fronty. Tak, udělal jsem tu malý přestupek, nevadí. Jsme sice ve službě, neměli bychom je dělat, ale já se ozvu, až samozřejmě tam dojedem, protože toto by bylo kurevsky nadlouho, věřte mi. No a nebo máme zelenou, že bych to tady nemusel ani stříhat. Jináč auto bude v popisku videa, i tohle bávo. Momentálně tady udělám přestupek. Trošku, ať slyšíte ten zvuček. To je pecka, to je paráda, je. Yeah. Tam je jako nějaký pěkný nával, vidím FBI, vidím Pirket a vidím nějaký auta od našich kolegů tady městských. Dispatch, budu na místě toho teroristického útoku na FBI budovu, vidím Pirket už. Tak, zajedeme sem, hodíme tady auto. A jdeme se zeptat, co se děje. Tak, co má to zvědavej? Co se teda děje? Máme mluvit s agentem, podle informací. Mají to tady celkem obšancovaný, hoši. Tak uvidíme, co nám řekne. Dobrej, co se tady děje, sakra? Jsem rád, že jste to zvládl tak rychle. V této budově máme několik podezřelých. Máme to tu ovšem obklopené. No a co je sakra za problém? Zaútočili na kancelář s automatickými zbraněmi a nahoře jsou stále lidi. A vy chcete, abych ty hajzly nahoře zneutralizoval? Přesně tak. Už tady máme několik reportérů, takže dávejte pozor, kde zahájíte střelbu. Jakékoliv civilní zranění či oběť to změní v nepořádek. Není problém. Potřebuji jenom pachu vybavení, momentálně nevypadám moc na to tady se fajtit s nějakýma zbraněma, jako je SMG, chápete? Zrovna tu máme kousek vybavení v kufru v autě vedle vás. Vezměte si, co chcete a potřebujete. A vypořádejte se s těmi hajzly. Výborně. Tak já si proto dojdu, jo? Hned s tou vyřešíme. Zavolám si kolegy na to. Tak, podíváme se tady do tohohle šerifovského pick-upu, kde si teda můžeme vyndat AR-ko a vzít si nějaký vybavení. Tak si tady vybereme nějaký vybavení. Tak, vzít pušku. Tak, vezmeme si tady ještě podkošilovku pro jistotu. Tak. A skočíme se převlíknout tady k Pirketu, zavoláme kolegy a jdem na to. Dispatch. Tak, už nám jedou a my se jdem převlíknout. Tak, už tady máme kolegy. Dobrej kolego, dobrej.
Vy tomu velíte? Ano, velím jednotce, ale momentálně pokud máte větší zkušenosti, jasný. Tak velte vy. Momentálně budeme breachovat do budovy, kde je několik set osob ozbrojených s automatickými zbraněma. Rozumíte tomu? Ano, rozumím, takže musíme postupně a bezpečně. Já věřím tomu, že jo. Takže pomalu budeme, jo? Pomalu budete poslouchat příkazy a tak dále, jo? Ano. Takže pomalu jdeme breachovat, jo? Do budovy. Jasné, hned jsem za vámi. Slyšeli jste? Jdeme breachovat. Dispatch, jdeme breachovat do budovy, budeme breachovat do výtahu, který je tady hlídaný našimi jednotkama. Dispatch mám vyzval na ten výtah, který hlásil, budeme ho breachovat po breachi, budeme hlásit situaci. Tak, nahlásil jsem breach, tak pojďte pomalu, jo? Ano, kryju vás. Jdeme. Dispatch, přijel jsem výtahem nahoru, momentálně budeme provádět breach doleva doprava a budeme kontrolovat oblice a pozičky. Tak, jdeme. Čistá. Kde jsou ty kolegové? Vítra jim to trvá, tvě. Dobrý, máme tady vizuál na barikádu nějakou a místnostnou držbu. A jaký zamčený elektrický zámkový dveře. Dobře. Tak, výborně, kolego. Zasekl se výtah, omlouvám se. Dispatch mu tady vizuál na barikádu, nejspíš zabarikádovaná z nějakého důvodu. Budeme potom žádat o odstranění té barikády směrem na vestu. Tak jo, kolego, pojďte se mnou, já jdu doleva, vy doprava, budeme tuhle tu držbovou místnost, jo? Bridge na tři, jo? Raz, dva, bridge. Nechci nic říkat, ale tam už je to projít. Ty vole, kolego, lekl jsem se vás, už jste tady, chcete pranky stát, jo? Dobře, co tady? Co tady jste vchod? Prázdný? Dobrý, tak jo. Tak jdeme ten elektrický zámek, jo? Jo, ale opatrně. Tam bych jen nakoukl, mají to moc otevřené. Do prdele, střelba! Dispatch, 1099. Je jich tam moc. Dispatch, střelba v budově, 3 osob. Tři osoby dole, pomalu pokračujeme. Dispatch, podezřelý je dole, jedná se o 3 osoby ozbrojený s automatickými zbraněmi. Kolego, můžete pomoct? No, to vidím, že jste z toho úplně pav. Já taky. Bacha! Dáma! Vacha, kolegové, může tady ještě furt nějaká osoba být? Zajistěte osoby, kontrolujte okolí, kontrolujte kanceláře. Dispatch, mám tady minimálně 5 podezřelých osob down. Dispatch, podezřelý je dole, jedná se o 5 osob, který byly ozbrojený. Ano, měl je automatické zbraně. Zabandážovat teče mu krev. Tak, zajistíme osoby. Jo, jo. Kryte mě, musím mu dávat lékařskou pomoc. Teda jako nemyslím, že to je tady čistý jako kolegové, ale dobře. Zajistíme, tady máme minimálně 2 osoby. To je nějak málo. Tady máme další 2 teda. Zajistěte ty osoby, zajišťuji kolegové. Zbraně. Poslední kanceláře, jo? Společně. Po zajištění osob.
Tak jo, kolegové, pomalu, jo. Mám vizuál na osobu. Osoba míří na někoho. Zahoď to! Zahoď to, tady je svat, zahoď to! On mě zabije! Zahoď tu zbraň! Pomoc! Říkám, zahoď to! Zahoď to! Prosím, ne. Mám všude krev jeho. Dispatch podezřelý je dole. Z důvodu držení civilisty u zbraně a zbrojovou zbraní u hlavy. Ano, máme tady zraněný, podezřelý. On si myslel, že odsud odejde vtipné. Zajistěte tu ženskou, zajistěte jim. Ano, zajistím, nejdříve důkazy paní nic neudělá, si myslím. Zajistěte jim. Já jdu zajistit zatím tady podezřelýho. Tak, poslouchejte mě, sice jste možná vystrašená, ale budete poslouchat naše pokyny. Takže kleknout na zem a ruce za hlavu. Dobrá, udělám vše, co řeknete, tohle je noční ruce můra. Za hlavu. Zadržte ji, kolega. Ano, zajistím ji. Za co, jako? Paráda. Skvělá práce, to jsem rád, jinak paní super. Se ptá, za co, za to, že teď jste v nebezpečné oblasti vyvedem, a pro takže nás je to bezpečnější i pro vás. Kam jako půjdeme, já jsem úplně... Chápu, že jste strašená, budete za mnou. Budete za mnou, tady k té televize, jo? Tady si sednete a nebudete nic dělat. Jakože to budu tady v tomhle masakru dál, to budete ne. Blíž. Tady trepnout a nedělat žádné blbosti. Nemám jak, když mám pouta. Kolego, můžete ho hlídat? Ano, klidně budu tu s ní, aby se cítila více v bezpečí. Kolego, pohlídejte, děkuji. Hej šéfe, ruce. Týpek byl ozbrojený. OK. Zajišťuju. Divný. Dispatch pro patrol kanceláří jsou zajištěný podezřelí, civilisti jsou taktéž zajištěny. Dispatch, žádám systém kód 1052, dispatch, žádám záchrannou složku na MI 1020 Elgin Avenue, jsou to podezřelí zranění. Kolega, tak pojďte, máme tam tu barikádu ještě. Jasné, málem jsem zapomněl. Kolega hlídá, výborně. Tady už máme kolegu ze Zdetlala. Tak jo. Dobrej, i vám všechno vyčištěný? Jo, všechno jsem vyčistil. Můžeme zničit ty barikádu. No, to by bylo dobrý. To jo, ten byl rychlej docela, ty. Ty spíš budu vstupovat do té zabarikádované oblasti. Momentálně sám, jednotky se okrem přidají. Dispatch, máme tady nahlášenou bombu, utíkejte. Tady je svat jednotka, zvejte se, hoďte zbraň na zem. Kurcinál, jsem rychle. Defuse. Dispatch, mám to odjištěný, zajištěný tu bombu, paťská. Ať skvělá práce, jsem se nečekal ani, že vstanu po takových klikách a budu tady
Jo, takovouhle precizní práci. Super. Dispatch, bomba je zneškodněna, mentální chvíli sem posílám pyrotechniky, aby zlikvidovala úplně. Mentální chvíli budeme všechny suspekty a podezřelé civilisty převážet dolů. Ještě se teda podíváme, jestli tady něco není, ale nemyslím si, no. Ale jsi dobrý, jsi čistý, já jsem teda jako tady rašl, co? Dobrý. Good. Dobrý callout, mi to bavilo. Cool. Cool, takže tady nám zajistit ty osoby. Lékařskou pomoc už jsme snad zajistili. To už přijede. Brně už jsou tady. Tak, slečinku. Necháme odvíst na stanici zatím. Staňte. Tak, pro vás bude nadvolán escort, dole vás prověře a pak uvolujeme to. Kolego, můžeme jít. Děkuji moc a omlouvám se. Kurva, to bylo dobrý. Dispatch, opouštím oblast. Máme i za supervisorem si promluvit. To beru. Všechno v pořádku, kolegové, je to dobrý. Kolegové už to tam zajišťujou. Dobrý to bylo. Dobrý. Tak jak to vypadá? Bylo to super, ale bez ztráty kytičky, jak se říká. Úplně precizní práce. To rád slyším. Takže dobrá práce při vyklízení FBI budovy. Zachránil jste tam dost životů. Děkuji vám. Jsem rád, že jste mi zavolal. Bylo to lepší, než klikovat. No, teď bych se z těch hadrů rád převlíkal vypadl. Tak, už jsem se převlíkl. Oni mi zatím odjeli, vyčistili, poslali tam forenzní a všechny možné věci. Já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že to like a bylo sdílení. No a já se nám dobává a jdu zase cvičit. Takže doufám, že cvičíte, doufám, že máte nějaký životní styl. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že ho podpoříte lajkem, odběrem či sdílením. No a my můžeme vyrazit. Pokud se vám auto líbilo, nezapomeň taky dát dvojitej like. No a zatím zbávem. Čau.